Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítám vás u dalšího videa. Dneska začneme pěkně z ostra. Marvel měl svoji akci D23, kde oznámil několik nových věcí a hlavně pro nás ukázal dva nové trailery. Dostali jsme trailer na Secret Invasion. Ta by měla volně adaptovat stejnojmenný komiks od Briana Michaela Bendise. Komiks vypráví o tom, že Skrollové unesli naše hrdiny a vydávají se za ně. Ale nejedná se o věc, která by byla nějak krátkodobá. Ne, oni to dělali roky. Otázka je, kdo je kdo a komu se dá věřit. Druhým trailerem byl Werewolf by Night. Vychází z komiksu, který se poprvé objevil v roce 1953. Vlkodlak pak následně v 70. letech získal vlastní sérii, kterou beze srandy psal člověk, který se jmenoval Mark Wolfman. V čísle 32 se poprvé objevil Moon Knight, takže to, že televizní speciál bude propojený právě s jeho novým seriálem, není úplně sci-fi. Tajné invaze se dočkáme příští rok a Vlkodlaka zase 7. října. Tenhle měsíc taky slaví svoje narozeniny Batman a Harley Quinn. Teda ne dohromady. Batman slaví 83 a Harley 32. Všichni víme, kde se poprvé objevil Batman, ale Harley se poprvé objevila jako sidekick Jokera v Batman The Animated Series a vytvořil ji jeden z nejlepších batmanovských scénáristů Paul Dini. Když už jsme u DC, před pár díly jsem mluvil o Danger Street od Toma Kinga, nová série, která vyjde pod oblíbeným Black Labelem. Ta je momentálně oznámená na prosinec. Ale víc k současným věcem. Jsme právě uprostřed eventu Judgment Day. Pro ty, kteří neví, event se původně tvářil jako jakási válka mezi Eternals a Mutanty, kde je od sebe budou navzájem odstrhávat Avengers. Ale tenhle event transformoval po druhém čísle do doslovnějšího dnu zúčtování. Světem Marvelu teď pobíhá velký celestiál, který se rozhoduje, jestli lidstvo má právo žít. A to tak, že každá postava má maličký soukromý soud. Ano, je to úplně přesně jako ta epizoda Červeného trpaslíka. To je Inquisitor. Vymítí darmožrouty, vygumuje mizery a smete budiš k ničemi. Tenhle event stojí momentálně na maličkých momentech. Třeba jako soud s Daredevilem, kde se mu Celestial zjeví jako Ježíš. Nebo soud s Doktorem Doomem, kde Celestial po Doomovi chce poměrně jednoduchou věc. A to, aby přiznal, že Reed Richards je lepší. Samozřejmě soudem si projdou všichni naši oblíbení hrdinové. A přesto, že se jedná o kladné postavy, tak v tenhle moment rozhodně nemají vyhráno. Víc vám neřeknu, protože tohle je jeden z těch eventů, které rozhodně stojí za to číst. Určitě jste jako já viděli nového Doktora Strange, kde měla poměrně silnou roli Scarlet Witch. Není tedy divu, že Scarlet Witch dostane svoji vlastní ongoing sérii. Tu bude psát Steve Orlando, což není žádné překvapení, protože taky stojí za Darkholdem, stejně jako za současným ranem Marauders, kteří se dočkali rozporuplného přijetí. Ale já jsem vážně rád, že ta série nedělá to samé, co ta minulá, ale rozhodla se experimentovat. Pokud čtete současného Thora od Donnyho Cates, tak jste si možná všimli, že komiks měl teď neplánovanou pauzu a nejnovější číslo píše Al Ewing. Jde o to, že Donny Cates má momentálně osobní potíže, které ovlivňují jeho možnosti psát. Takže komiks za něj na jedno číslo vzal jeho kamarád. Tvůrci se budou teď chviličku střídat, než se věci vrátí do správných kolejí. Tahle věc ale autorsky neovlivní jeho Hulka, přestože ten měl taky kratší pauzu. Můžeme jen doufat, že u Donnyho bude brzy zase všechno v pořádku. DC se rozhodlo vrátit sérii Just Imagine ke svým narozeninám Stana Lee. Pokud nemáte načteno, tak Just Imagine byl zajímavý experiment, kdy se DC rozhodlo najmout Stana Leeho, aby zkusil vytvořit svoji vlastní interpretaci klasických postav. DC vydá jeho příběhy ve 100-stránkovém speciálu a zároveň vydá i 10 nových příběhů, kde budou autoři psát o postavách, které Lee vymyslel. Obojí vyjde v prosinci. A poslední zpráva ze stáje DC. Alfred je už pár let po smrti. Ale jak víme, v komiksech není nikdo mrtvý dlouho. Alfred se vrátil na začátku nové série Batman vs. Robin.
kde se Bruce postaví svému synovi Damienovi. To, jestli se Alfred vrátil definitivně, anebo je to jenom nějaká dočasná záležitost, zatím nevíme. Tak a teď se podíváme, co nás čeká za komiksy v měsíci říjnu. Dostaneme novou Spider-Manovskou ongoing sérii, kde se vrací Dan Slott jako scénárista a Mark Bagley jako kreslíř. Dostaneme taky 4 nové one-shoty k Judgment Day. Gotham City Year One od Toma Kinga, Night of the Ghoul od Scotta Snydera a Francesca Francavilli, imidžáckou Dark Ride od Joshua Williamsona, nový Batman Incorporated, tentokrát od Eda Brissona, novou sérii jménem Wakanda, Halloween Party od Garyho Dagena a hororový Deadly Neighborhood Spider-Man. Tak a to by bylo pro tenhle měsíc všechno. Uvidíme se zase ten příští. Já jsem Honza a děkuju za pozornost.